Čus lidi, čau lidi, já jsem Jirka zrovna z pokračování dalšího videa. Teďka jsme uklízeli naší ulici, jenom naše parkovací místo. Všude, že jsem to nenatáčel, jste mohli vidět, jak jsem to uklízel, tak možná příště. A já jdu teďka do toho za kámošem jedným, takže ještě za jedným kámošem. Mám docela plno věcí, co udělat, takže ty vole. A lidi zítra, jdu do školy naposled zítra, protože čtvrtý pátek do školy nejdu. Jsou prázdniny podzimní, takže pohoda. A zdravím Mikey Pan, takže pohoda. Zdar. Zdravím pan Stejskala, a.k.a. pan Jasanka. 31.14, pohoda, zdar.